V dnešní době všichni umějí bruslit, všichni umějí s hokejkou, ale myslím si, že ta hlava je možná 90% výkonu. Tam nejvíc to cítíte v ty 3-4 minuty před utkáním, než se jde na led. Já nemyslím na nic, prostě chci, aby ta hlava byla čistá. Špatné myšlenky přinášejí špatné věci, takže si začnou nějaké pochybnosti, prostě prohrajete, že? I'm living the dream. Lední hokej, zábava. Asi radost. A dětstvo. Láska. Život. Hokejista, který se zahrál za reprezentaci a byl z Brna, se jmenoval Herman Ehrenhaft. Herman Ehrenhaft byl brněnský žid, narodil se v roce 1909, nahradil Josefa Malečka, nejlepšího českého hokejistu. Zřejmě nevěděli, koho tam na to mistrovství Evropy poslat, tak vzali hráče z Brna, který byl prakticky úplně neznámý. Zahrál si na mistrovství Evropy, to už mu nikdo nikdy nevezme. Noviny sice psali, že úrovni šampionátu nestačil, Češi tehdy vybouchli, dá se říct, ale Herman Ehrenhaft byl první Brňák, který si zahrál za reprezentaci na velkém šampionátu. V Brně bylo slavnostně otevřeno umělé kluziště na Benešově národním stadionu. Je to nejmodernější evropské umělé kluziště a je třetí největší v Evropě. Ten stadion vlastně pomohl i tomu, že v Brně se vůbec začala hrát nejvyšší soutěž, protože do té doby hrála nejvyšší soutěž Třebíč, která ale neměla zimní stadion. To byl vlastně, dá se říct, první přesun licencí mezi různými kluby z různých měst. Královopolský obránce Juda se pokouší o samostatný únik, ale rychlá obrana chlapců skladna jeho útok bezpečně zneškodňuje. V brněnském hokeji v těch prazačácích samozřejmě tak jako všude panovala určitá roztříštěnost. Takže bylo víc klubů, víc míst, kde rostli velcí hráči. Sparta, Slavie, Židenice, Krpole, to se dá srovnávat. Židenice byl rival a jako takovýho jsem vždycky bral. My jsme byli hráči, my jsme byli soupeři na ledě, ale jinak ne, jinak jsme byli kamoši. Když se hrálo, tak na jednu tribunu obsadili Královopoláci, druhou tribunu obsadili Zbrojováci. No, fandili. Dřív nebyly takový kotle, jak teď. Ne, to nebylo. Ne. Ne, to. A bylo to velmi hlučný, vtipný mnohdy. Přijel tam ten tým s Metelkou v sestavě, a ten pokřik byl Metelka, Metelka, třese se ti prdelka. A to byl jako vrchol jako z prostoty, jo. Hugo je vůl a rozeči je Hugo. Hrozný komunistického tlaku tenkrát. A předtím byly vraždy, jo. Paní Horákové a tak dále. A to se založila Rudá hvězda, ministerstvo vnitra, policie. Vznik Komety, nebo tehdy Rudé hvězdy, byl způsoben rozkazem ministerstva vnitra vytvořit silný klub, tak jako rozkazem ministra národní obrany vznikla Dukla Jihlava, nebo jiné Dukly v republice. Nebyli oblíbený, protože oni měli výsadní podmínky, sebrali si z celé republiky hráče, tam ukázali výpověte a hotovo. Je tam Vlasta Bubník, pravý křídlo do prvního útoku Rudé hvězdy a našeho národního mužstva. Pěkně si vede, oklamal protihráče. Hráči se rozhodli, že odejdou z Královopole ze zbrojovky do Rudé hvězdy a nikdo proti tomu v podstatě nic nemohl dělat. Hejte kluci, u nich ve Vsetině, u nich, pořád u nich. Kepák za brankovou čáru vlastního mužstva se dostává k tomu, aby zpracoval Kotouč. Rozehrává Počovi, Poč vyváží Kotouč vlastního brance, rozehrává Černému, Černý projíždí, rána, gol, 4-2.
ten hokej, který tady byl, už tenkrát byl na vysoký úrovni a chtělo se po nás hlavně disciplína a hlavně morálka, hlavně dobře trénovat. Je pravda, že byli mezi náma borci, kteří by i v dnešním hokeji uspěli, takový Vlasta Bubník, Franta Vaněk, Nanda. Další útok brněnský. Po Dandově přihrávce unikl Pantůček podle hrázení, přihrávce branku a Danda střílí druhý gol. A hrajeme to, co hrajeme normálně, no. Nebudem z toho dělat žádný velký vědy a budem se snažit hrát dobře. V té době opravdu to byl soubor skvělých hráčů. Hlavně to bylo mužstvo, které chtělo vyhrávat. Prostě nesnášelo porážky. Brněnští by zase chtěli obhájit pověst mistrů, i když jim dnes bude pět hráčů chybět. Kometa vyhrála mezi lety 1954 až 1966 celkem 11 mistrovských titulů a k tomu ještě 3 v Evropě. V 1971 ještě naposledy Kometa vyhrála základní část. Nakonec se ve finále teda střetla Kometa s Jihlavou a Jihlava vyhrála 3-0 na zápasy. Takže to byl takový poslední velký záchvěv toho prvního velkého úspěšného období. No, já jsem přišel v 73. roce do Komety, do mužů. A to už se nám tak moc nedařilo. Tam byl úspěš 4. místo. Hráči typu Bubník, Danda, Pantůček, Vaněk, ti tady tu laťku hodně vysoko nasadili a my už jsme tu výkonnost takovou neměli, abychom v tom pokračovali. Nikdo neví, kdo to vymyslel, kdo to první řekl, to slovo kometa. A kometa vznikla z hvězdy, z pravící hvězdy. Když vlastně vznikl ten klub a přišli sem hned hotoví hráči a začali drtit soupeře, tak jsem říkal prostě, že letí jak kometa. Buď to ta hvězda, kometa, to znamená rudá hvězda, kometa, anebo taky, že ten klub vyletěl na to výsluní hokejové jako kometa. Brněnský klub má zpátky název, se kterým slavil v 60. letech největší, já bych řekl, kosmické úspěchy. Jestli kometa poletí nahoru i letos, se ještě ukáže. V minulých sezónách to dvakrát za sebou nevyšlo. Vím, že dlouho brněnský hokejisti nosili takový ty kudrny vzadu, co měl Jarda Rágr, jsme tomu říkali brněnský účes. 90. léta byla velká divočina. Samozřejmě se to dotklo i hokeje. Tam zmizly ty peníze, které chodili od státu a museli jsme se postarat sami o sebe. Jo, to znamená, my jsme zdědili stadion, bylo tam hromadu problémů, hromadu dluhů, hráči nebyli, všechno to mizlo. Proto tam vznikla potíha, která tady byla možná 10 let, kdy ten hokej tady nestál za nic. Byla to katastrofa, jedním slovem. Dopadlo to tak, že jsem se šel dobrovolně nahlásit na vojnu, abych mohl z komety zmizet, protože tady to šlo úplně co grun. Krátce po revoluci kometa sestoupila do druhé nejvyšší soutěže a do extraligy se pak vrátila na sezonu 1995-96. To myslíte, jak postoupili a potom rovnou sestoupili, jo? David Čermák a Kladno vede 2-1. Otevřela se mu cesta a je to 5-0 pro Třinec. Stopilo se po 3 letech, to je rok 95-96, opravdu ti lidi tady byli hladoví. Hráči přicházeli, odcházeli, trenéři se měnili a ti lidi to přestalo bavit, protože cítili, že zase to bude průšvihová sezóna. Podle našich informací adresovalo na magistrát města Brna několik bývalých hráčů a trenérů prvoligové komety dopis, ve kterém uvádí, že jim Jaroslav Vrbar dluží 10 000 částky. Předseda komety to však důrazně popírá. Tam se vystřídalo tolik manažerů, všelijakých podivínů a zvláštních existencí, že ten klub přivedli opravdu na pokraj zkázy a je zázrak, že to kometa přežila. Pořád jsem snil, že se vrátím jednou zpátky, ale ono nebylo kam.
Přelom tisíciletí byl nejslavnějším obdobím českého hokeje. Když český hokej v reprezentaci byl na té nejvyšší úrovni, tak Kometa byla na té nejnižší. Brněnská Kometa padla na dno v roce 2002. Tehdy se stoupila do třetí nejvyšší soutěže. Za celou sezónu vyhrála jenom dva zápasy v základní části a v té na stavbě. Byla to opravdu černá a těžká doba pro brněnskou Kometu. Když prostě ti hráči si prý půjčovali hokejky, jo. Že neměli ani na hokejky, že normálně ti, co střídali na, jo. Takhle to, tak to je hruza. Jako. Když jdete hrát hokej a půjčujete si na střídajce hokejky, tak jak můžete chtít myslet na tom, že můžete i vyhrát? Samozřejmě, i ty kluci neměli takový motiv. Že jo? Neměli ho, protože neměli, ani oni neměli peníze. Do kabiny se člověk netěší, no, to je to. Opravdu neví, co přijde, nebo co bude muset řešit. Není to takový, že by tam šel do té kabiny s chutí. Tam byl úkol jedině ten udržet to, že jo? Protože nebyly peníze, nebylo nic. Každý zápas dopadl tragicky. Rozhodčí, ti se báli utíct do kabiny, jak tam na ně bušili přes to plexisklo z vrchu. Popelnice skončila na hřišti. Tu jsem ani nechodil, opravdu jsem to už vzdál, jsem se viděl, že to jde vlastně do kytek, jo, svým způsobem. V roce 2005 jsem hrával v Liberci. Dostal jsem hokejku do oka a to bylo asi můj nejtěžší okamžik kariéry. V začátku jsem na to oko neviděl, takže to byl jako největší stres, že jsem vůbec nevěděl, jestli budu vidět. Potom jsem byl dlouho mimo hru a vůbec jsem nevěděl, jestli se ještě k hokeji vrátím. Hned jsem byl ještě takovýto dítě, co si užívá všeho kolem sebe a každý den jsem jel, jak se říká, na 120%. Tak to mi bylo 6. Já jsem hrál s chřipkou, s horečkama, protože jsem se nechtěl na manča vykašlat a sedlo mi to na srdce a v podstatě už tu další sezónu jsem nezačal. Já už jsem podnikal tou dobou a chtěl jsem u hokeje zůstat. Tak jsem si říkal, no tak když jsem neměl tu šanci pomoci jako hráč, no tak zkusím to jinak, no. Při prvním kontaktu s panem Zábranským v roce 2004 jsem dostal jednu z nejtěžších otázek své advokátní praxe, abych mu dal rozřešení, jestli má vstoupit do Komety či nikoliv. A v situaci, kdy jsem vyhodnotil, že u něho hraje prim srdcový vztah k tomuto hokejovému oddílu, tak mi bylo jasné, že jakákoliv právní argumentace je zbytečná. Řekl jsem mu, ano, Libore, jdem do toho. Tehdy jsem byl tady na zimáku, zrovna v tom prvním patře, tady v té kanceláři, když se odevřeli dveře a přicházel Libor a já mu říkám, co tady děláš a on mi říká, že koupil Kometu. A já jsem mu říkal, jestli se nezbláznil, to není ani možný, jo, že to je prostě bezedná studna, kam se jenom sype a nic toho není, jo, že to je akorát žumpa na peníze. Byla snaha přitlačit pana Zábranského k plnění peněžitých závazků, které on neuznával. Jejich jedinou cestou, jak to zkusit a k penězům se dostat, byla ta otázka podání návrhu na konkurs. Budu muset vydat knihu, abych mohl popsat do detailu, co všechno se dělo. To byly strašné boje. Když jste v konkurzu, nedostanete od sponzoru ani korunu. To znamená, nebudou peníze, nebudou na hráče, nebudou na výplaty a ten klub končí. Vy si za svou pohledávkou stojíte? Ano, ano. Kolik vám to říkujete? 12 500 korun. Já jsem ty věci jednou dodal, já jsem je neukradl a já si myslím, že to je to spravedlnost, aby nám mě to teda zaplatili. Krajský soud dnes ale všechny požadavky věřitelů smetl ze stolu. Pro sportovní klub je to obrovská úleva. Hrozba konkurzu totiž svazovala ruce hlavně obchodnímu oddělení. Tohle skončilo tím, že začal vlastně se tady tvořit docela kvalitní mužstvo. Marketing začal fungovat, začali mladí lidi chodit na ten hokej. I výsledky byly potom samozřejmě dobrý. A tím vlastně ta druhá strana zjišťovala, že vlastně už tu šanci ztrácí čím dál víc, až to potom odumřelo úplně.
Ondro, Kometa je asi právě jedním z těch týmů, který by rád přešel přes vyřazovací část do extraligové baráže a z ní pak mezi elitu. Je v Brně hodně cítit očekávání extraligy? To očekávání je mimořádné. Řekl bych, že je vyšší než kdykoliv předtím. Brno opravdu zachvátila hokejová horečka. Hala Rondo hlásí vyprodáno. Chodili jsme pořád a po každém neúspěšném play-off jsme si říkali příští rok to vyjde a příští rok to vyjde, ale naše srdce chtěli prostě zvedat ty tituly. Nejžádanějším zbožím v Brně se staly lístky na Kometu. Fanoušci stáli v kilometrových frontách i 9 hodin. Perseus totiž když si řekl, zvítězí ten, kdo vytrvá, a proto jedna jasná věc, musíme vytrvat. Je to jasné, Lubomír Kohl hodává druhý gól a Kometa Brno přeslali postup do finále první ligy. No, když čtete v novinách, že tam bylo 6-7 tisíc diváků, tak to není totéž, jako když to vidíte, jak se diváci chovají. Prožívám euforii, prožívám úplně něco jiného než v osobním životě. Pro mě je to takový trošku jinačí život. Je to zároveň odreagování a je to něco, co já můžu udělat pro ten klub. Mým snem bylo dostat Kometu do extraligy a postavit aspoň trochu na nohy. To nevyšlo a viděl jsem to obrovské zklamání lidí, tady bylo prodaný beznadějně a ta euforie, tak v podstatě jsem říkal, no nic, tak zkusíme to jinou cestou a vlastně naše licence šla do Znojma prvoligová, extraligová sem. Koupená licence je samozřejmě zdrojem posměchu fanoušků tradičních klubů. Ty týmy, které se dostanou do nejvyšší soutěže způsobem nesportovním, si pak samozřejmě od soupeřů, kteří tam hrají dlouhá léta nebo nikdy nespadli, vyslechnou své. Vím, že někteří to brali tak, že byli připraveni o něco. Chtěli opravdu zažít ten pocit té euforie na stadionu, to, aby jsme všichni zvlítli na led, aby jsme to tady oslavili. Ten posměšek tady je celoživotní, jo. Vy jste si to koupili, no a co, tak jsme si to koupili, jako jo. O tom prodeji ze Znojma do Brna se mluvilo už 2 roky. Vlastně to byl takový nový začátek toho klubu. Libor Zábranský se hokej naučil v Brně, ale tehdy samozřejmě Brno nehrálo v těch nejvyšších patrech a tak musel pak jít na zkušenou jinam. V Českých Budějovicích určitě to byla dobrá éra. Libor byl vyhlášený nejlepším obráncem extraligy dokonce, než odešel do NHL. Působil v těch nejsilnějších týmech té doby a byl jedním z klíčových beků. Vsetín je do určité míry inspirací pro Libora Zábranského. Zažil ty diváky, kteří ve 3 hodiny před zápasem, který začínal v 5, už byli na té hlavní tribuně. Čekali na to, až hráči přijdou na rozcvičku. Zažil tam úžasnou atmosféru v kabině, o které všichni vypráví, jak rodinná pohoda tam byla všude. Je pravda, že ten přístup, ten lidský přístup a tu soudružnost, co tenkrát jsem tam zažil, to jsem si vždycky přál tady, tu rodinnou atmosféru. Sezona 2011-12 byla pro Brno vynikající, ale před sezónou by to možná nikdo nečekal. Když to řeknu, tak ten hokej hrál 20 let, ale ty 3 měsíce, co jsem tam zažil, prostě převážely skoro všechno. Ten tým měl svou kvalitu, ale v základní části skončil na 8. místě. Nikdo asi v tu chvíli nečekal, že by mohl zaútočit někam vysoko. My jsme vlastně vyhráli oba dva zápasy doma. A jeli jsme na Kladno, si pamatuju, a bylo to na 3 vítězný a my jsme si ani, mám takový dojem, že jsme si ani nebukovali hotel na ten další zápas.
0. Každý bol z toho milo prekvapený a nikto nedúfal viac a už vôbec nie, keď prvé kolo v play-off z nás čakala Sparta. Já jsem cítil radost, že jdeme na Spartu, protože ne kvůli mně, ne kvůli tomu je Sparta, ale kvůli tomu, že ty lidi, ty Brňáci, ty to hrozně chtěli vidět. Neříkám úplně postoupili přes to, ale aspoň jeden zápas doma, že bychom uhráli proti ním, tak by měli hroznou radost. Já si vybavuju ty úvodní minuty prvního zápasu, kde Sparta mlela Kometu úplně strašidelně. Sparta potom si říkala, jo, teď my na ně umíme asi zatlačit, my to jako umíme je přehrát, ale už nikdy se potom nedostali do takového tlaku, jako v tom prvním zápase úplně tady té série 2-12. Zprávy, když jsme teda to Sparta vedla 2-1 na zápasy, tak že už i po tom zápase v kabině si vybírali soupeře nebo počítali, kdo by na ně mohl přijít v dalším kole. Nikdo nahlas o titulu, jo, to ne, ale prostě už jsme tak nějak jako věděli z té atmosféry v té šatně, že to nebude konec, že můžeme dojít hodně daleko. Vykoukal výhoz. Souboj Kratěny a Jakuba Svobody. Divíšek za bránkou a před ní a další šance. Ta série byla hodně krátká a vím, že po ní jsme měli docela dlouhé volno, takže jsme měli možnost se tady dokupy a připravit se na finále. Finále formálně začalo. Chyba v rozehrávce a je tu Hynek Zohorna v šanci. Přihrávka před vrátkem. Roman Hera dává gol. Čas, minuta 46. Teď je tu další možnost a šance a je tu gol na 5-2. Tomáš Divíšek. Tohle bylo Adamovi Svobodovi, druhým kamarádovi, sousedovi. Pamatuju si, že jsme se o tom bavili, že normální střelu by asi chytil, ale tohle bylo tak špatná střela, až z toho byl gol. Kometa ustála závěr. Strujícím utkání vyrovnává stav finálové série na 1-1. Vlastně po strašně dlouhé době se tady hrálo playoff a hrálo se o mistra, takže ty lidi tady úplně šíleli. Střelu na bránu po zemi a nějak to tam propadlo a o ty se mi ještě někdy zdálo. Chybělo chvíli a vedli bychom 3-1 na zápasy a myslím, že už bychom to i Čepicema umlátili. Ale tenhle gól je vlastně poslal do těch nájezdů, který my jsme bohužel nezvládli. Zápas, tady jsme už prohrávali hodně, tak už jsem věděl, že na to nedosáhneme. Ono to nešlo. Tam to prostě, to kdyby se stalo, tak by byl fakt zázrak úplně nad zázraky tam porazit i Pardubice. Potom už byli lepší, jo, a my jsme prostě byli ti, kteří se dívali, jak slaví. Prohrát finále je to nejhorší, co asi může, vás může potkat, když vidíte na té druhé straně, když se ten soupeř raduje. Tenkrát už jsem jakoby věděl, že to může být, nebo i byla jedna z posledních šancí jakoby ten titul získat. To zklamanie po tom odstupom času vystrelalo vlastne taká tá euforia, tá radosť a spokojnosť, že človek urobil maximum, ale stále tam bolo za tým ešte to ale.
Vždy, keď niečo nevíde, si myslím, treba bojovať ďalej a ďalšie roky sme postupne znova tlačili na to, aby sme dokázali ten úspech a aj keď druhá sezóna bola tiež taká hektická a striedalo sa to a nepostúpili sme ani do play-off, tak ďalšie sezóny bol bronz a striebro. Kometa je klub, který je pod tlakem očekávání. Asi tak jako Sparta. Asi žádný jiný klub v republice nemá na sobě opravdu tak těžkýho slona, s kterým musí tancovat během toho playoff jako tyhle dva týmy. Že vlastně poslední titul 1966 a teď, kdy už to bude znova ten titul, kterým dorovnáme tu Jihlavu ještě, že jo? Ještě tam byla tahle výzva. Takže když v létě přišli takový hráči, kteří hráli prim v jiných klubech, tak byla taková vize nebo naděje nebo pocit, že vlastně letos by jsme mohli jít daleko. Já, Martin Zaťovič, Ondra Němec, my jsme semka přišli a už jsme tomu dali jenom určitý tvar. Ta kabina ta žije jako celek. Tam člověk ráno přijde a řeší se tam spoustu věcí, nejenom hokej. Kapitán je vůdce, ten nás furt uklidňuje, aby byl klid prostě. Má to takový... on to má rád všechno, aby bylo takový akorátní. Já to beru jako zábavu, ten hokej prostě. Chci vyhrát a chci, aby mi to bavilo, aby to bavilo lidi. A já tam nejdu se stresem, co bude nebo nebude. To není hokej pro mě. Pro mě je hokej zábava. Jedna z prvních věcí, co jsme se dohodli s Liborem, bylo to, že chce vychovávat mladé kluky a že jim chce dát prostor na ledě. A říkal, že tady má kluka, který je hrozně šikovný. Když jsem přišel do Áška, jsem se bál jít do kabiny, protože jsem tam vlastně nikoho neznal a když jsem se tam pak dostal, tak jsem vlastně začal tam klukům vykat. Jsou hráči, kteří přijdou, jsou mistři světa, až nic nedokázali. A pak jsou tady ti, co přijdou s pokorou a chcou se učit, chcou se posouvat a člověk to na nich vidí. Těm se dá pomoct, těm se přijdou a myslím si, že všechno dostanou zadarmo, tak to nefunguje. Tuto oku si budujete už od malého dítěte. Já si myslím, že to je něco, co, o čem my teďka prahneme hokej, aby ty děti vlastně přišly do těch 15-16 let a měli tu touhu vyhrát, ne touhu něco si vydělat, ale tu touhu hrát. Mamka mi říkala, že mě pomalu ještě vozila v kočáře na zimní stadion a tam jsem skočil na brusle a brusl jsem. Jsem ten hokej nikdy ze začátku moc tomu nedával, nechtěl jsem tam chodit, ale vždycky jsem tam přišel jenom kvůli tomu, že tam byl můj brácha. Kluci za barákem vždycky chtěli, aby jsme byli kapitáni a vybírali si tým kvůli těm emocím, protože ty byly opravdu velký. Já jsem byl takový to steklý dítě. Já jsem nedokázal prohrát. Máma mě ještě do dneška vypráví, že mi dávala pod studenou vodu, že jsem byl tak steklý, že jsem nevěděl, kde jsem. Je to kluk, který mu je 18 let. A potřebuje vidět to sebevědomí od těch starších hráčů, že on do toho týmu patří a my se za něho postavíme. Bylo to hezký, že vlastně Martin se tam po mně zastal a i když on se někdy nepadá, tak se tam začal prát a to třeba ukazuje, že jsem jim nějak nevadil a že prostě i oni mě v tom týmu nějak respektovali a já jsem na to byl moc rád. Jak to vždycky říká Libor, přišel prosinec a taková ta brněnská krize. V Litvinově se říká, když přijde taková krize, tak že to je plesová sezóna. Ale tady nevím, no. No tak to je hokej.
hokej se mi bude stále, alebo že se stále vyhrávat, aj o tom to je. Mě to na tom začalo bavit prostě, že vždycky se dá všechno otočit. Playoff. Proto to hrajeme celou sezonu, pereme se o to a pak je to úplně jiný hokej. A znovu možnost Buchtele a další šance Buchtele, že dostává zpátky, ale nedokázal ho zasunout od té brány. Ten tým se změní o 360 stupňů. Ještě hlíka a je to gol, Sparta vede 1-0. A jsou tam emoce, co se stane v prvním zápase, se dohrává v tom druhým. Tohle je na vyšší trest, protože tady se hráč nemůže bránit. After like the first 10 minutes, they scored two goals already. I was like, oh, that's gonna be a long series. Brankou je Němec, který se teď dostává k vrášce a dává gól. Krejčík, Nečas a je vyrovnáno, Martin Nečas. Se tam dorazil a to byla taková euforie a možná takový impuls do té série. Vlastně byl to můj první zápas v playoff a hnedka z toho padl gól. Dohorna a má tam Maleta. Dohorna, Maleta, je to 3-2, Maleta obrací skóre. Až teď Forman, Smejkal, na to Buchtele ještě Pek. Oni byli lepší, ale prostě nás tam hrozně držel Mary Čiliak. Kotouč na modré čáře, Řepík pálí a Čiliak lapačkou zastavil. Kometa vítězí v prvním zápase v Oak Areně 3-2. Potom už žádný z těch zápasů v té sérii nebyl takový jako ten první. A já mám pocit, že Sparta tady podlehla trošku optickému klamu, že my to zopakujeme ten první zápas a jenom dáme góly a bude to dobrý. Začínat venku je mírná výhoda, protože když tam člověk vyhraje první zápas venku, a tak ten domácí tým už má trošku nervozitu, že na hokejka. Už je to zná, že už musí a ono to nikdy nedělá dobře v tom hokeji. Byl několikátý zápas, takhle to bylo za sebou a stal se z toho prostě nějaký strašák v hlavě a už to nešlo. Tak tam byly individuální zkraty, prostě fauly a takové věci. Devo a našel rychlou přihrávkou Pecha, Pek šanci a dává gol, Sparta vyrovnává na 1-1. My jsme otáčali všechny zápasy, my jsme snad vědli, myslím, v té sérii pár minut maximálně, ale nám to asi vyhovovalo. Kometa se naučila vyhrávat na těsný skóre, to je pro playoff moc důležitý. A naučila se výborně tu symbiózu brankář tým. Byl to velký boj, to musím říct, to byla asi nejlepší série z těch posledních dvou playoff, co jsme hráli a sportovní nenávist mezi těma klubama byla cítit a v kabině si to každý uvědomoval, každý to chtěl ukončit. Doma
Prohráli jsme první zápas, což je vždycky strašně složité pro ten tým, který začíná nová podhrát první zápas. My jsme naštěstí teda vyhráli ten druhý. Si týmy prohodili role. Myslím, že dnes Hradec předvedl to, co včera Kometa. Slavím každý gol, protože já jich moc nedávám a už i v nároďáku si se mě třeba Kuba Voráček dělal legraci, že prostě já si ty góly užívám, ty oslavy si užívám. Jsem dal dvakrát v životě a tenhle byl druhý. Na střídačce říkám, to není vůbec dobrý, protože kdybychom vyhráli radši 3-0, byl klid, prostě nikdo by nelítal nikde v oblacích nebo to, ale to si člověk může říkat, jo, nic se neděje, vyhráli jsme 8-0, ale ticho, tak to nefunguje, prostě někdo tam toho červíčka má v té hlavě a říká si to dobrý, tak dneska jim dáme bůra a jdeme od toho, jo, ale pak to bylo 0-0 ten zápas a prohráli jsme na nájezdy. Ondřej Němec minul, Hradec vítězí 1-0 na nájezdy a vrátí se sem do Brna nejméně na 6. zápas. Prostě ztratit ty tři domácí utkání dvě, tam se to lámalo, to bylo to momentum té série. Ondřej Němec v problémech, Jarušek, stále Richard Jarušek, jeho dobrá rána, ještě dorážka Picarda a třetí pokus od Tomáše Knotka. Čekali jsme na přesilovku, může se stát cokoliv, může někdo upadnout, zlomit hokejku a takže čekali jsme na nějaký takový moment, ten nepřišel. Ale natlačený do brankoviště Patrika Rybára a teď se to asi bude mlít. Nejtěžší soupeř, musím říct, tady za ty dvě playoff, co jsem hrál. To finále jsem se vůbec nebál, že ten Liberec nebyl v takové formě, že by nás mohli nějak zastrašit. Oni měli hodně hráčů zbytých, už to na nich vidět, že se to na nich podepsalo, to playoff. Lutár udělal to šikovně, znovu si našel pistola, toto už tečovaný, 1-0 pro Liberec. Prvnější jsou ve čtyřech, Čermák se vrací do hry, Šefcošem trefuje si, zvyšuje na 2-0. Já jsem nehrál, já byl zraněný a já jsem vydržel prvních 10 minut na střídečce stát s klukama a pak jsem musel odejít, protože člověk tam stojí bezmocně a nemůže jim pomoct. Z jedné liney top, měli tři úplně top liney a podle mě pro trenéra úplně nejlepší varianta, že tam můžeš poslat kohokoliv a ten hráč tam udělá jako maximum pro tým a je schopný to rozhodnout.
překvapil. Hruška, ještě Erák a je to 2-1. Nádherná kombinace prvního útoku Komety. Další střela, Čiliak vyráží před sebe a je to gól. Dokončil za brankovou čarou, Liberec vyrovnává na 2-2. Někteří hráči hráli fantasticky, Hinek Zohorna s tím Alexandrem Maletem, to byla paráda, se na ně dívat. Kometa znovu útočí a je to Malé před brankou, Radim Zohorna, je to gól! Radim Zohorna dává svou životní branku! Přihrávka prokvapila, který si udělal dobré místo, dává gól! Marek Vapel rozhodl zápas! Ten první útok Komety vlastně přehrál ten první útok Liberce. Někdy rozhodují takovýhle věci. A nad tím vším opravdu se vznášel vysoko v oblacích Marek Čiliak. Soupeř, když přijede, tak než se podívá jako po těch tribunách, než zjistí, co se vlastně děje, tak už může prohrávat 2-0 taky. Otázka, jestli to byl gol. Potřebujeme tenhle záběr. Zatím, Davide, nemůžeme říct, že bychom z některého záběru viděli opravdu kotouč za čarou. Poslední. Se podívat ještě jednou. Když do toho dáte to srdce, no, víru a ten boj, tak ono to pak vyjde nakonec. Kabině už byli takový ten klid. Leoš stal a řekl, my už do Liberce nepojedeme. V ten moment jsem říkal, pane bože, teď už přece po těch 51 letech přece už nemůžu nějak pokazit, no to už nejde. Jo. Kometa drží po útočném pásmu. A nakonec je tu Malé se svým pokusem a připravený Roman Vil. Člověk tak po očku sleduje tu časomíru, to ono to utíká, utíká, už si v hlavě přemýšlí, co budu dělat, budu skákat, jo, vyhodím helmu, budu se radovat. Hala byla natřískaná emocema, každý tam má rodiny a to bylo parádní, si myslím. Sundal jsem si helmu, nasadil jsem si mistrovskou čepici, protože už to bylo 5-2. A myslím, že to bylo už minutu do konce, už jsem říkal, tak už tam pojďme říct, že je to stejně jedno. Je konec, hokejová Kometa je po 51 letech zpátky na hokejovém kůru. Já jsem koukal a teď jsem nevěděl, co mám dělat, protože tady ten úspěch jsem nikdy nezažil, takže jsem vůbec nevěděl, jak mám reagovat. Najprv bylo těžké vlastně uvěřit tomu, že se to fakt stalo. Pocit vítězství jsem čekal prakticky 20 let. Jsem taky kolikrát pochyboval, že se mi to možná nemusí podařit. Nebo... A jsem za to strašně šťastný. Říkám, ten pocit je nepopsatelný. Ve vás proudí tolik energie, že zapomenete na únavu, na bolest a pak jenom se vezete na nějaký vlně štěstí prostě. Samozřejmě jsou tam chalani, kteří dokázali o mnoho viac hokej, zažili majstrovstva světa, zažili zápasy v NHL, ale vyhrať titul v Brně a pre Brno a v Komete, tak to je prostě něco úžasné. Když jsem byl malej, tak jsem četl knihu o Wayneu Gretzkym. Když procházel kolem kabiny a viděl, že vlastně ti hráči neoslavujou. Že jediný, kdo tam oslavuje, jsou ty rodiny, ty děti. A vzpomněl jsem si na to. Viděl jsem, že mě všechno bolí, ale
teď můžeme oslavovat. A vlastně ta rodina oslavovala za mě. Asi měsíc mi potom v uších zněla ta hudba, které se raketou letí na Mars. No to vyndat to z hlavy, to je fakt těžký. A najednou je konec a člověk i ty emoce, jak vyplaví, tak je tak unavený, že si dá pár piv a je úplně vyřízený, ale snaží se to táhnout co nejdýl, no, ale to tělo je úplně vyřízený, pak každý zbalí tu rodinu a chce vypadnout na dovolenou, aby si odpočinul fakt. No. Chodila spousta gratulací, mailů. No a došel mě úžasný dopis, že Daník posílá 20 korunky, protože jsou to Kometa si penízky zaslouží a že ty mince jsou zlatý. Tak když jsem tam přijel, no já jsem v tu chvíli nemohl mluvit. On prostě zářil štěstím, jak kdybyste viděl auru někoho. Když Kometa vyhraje pohár, tak to já jim pošlu svoje zlatý medaile, tak mi danečko, jsou jenom 20 koruny. Ne, ne. A kdy to pošleme? A jak jim to dovezeme? Běžá hokej? Ne? Ne. Tak to musíme vystřihnout. Já chci, aby Kometa působila na Jižní Moravě celospolečensky. Já si myslím, že je to naše povinnost, pokud ta šance je, tak aby jsme pomáhali a aby jsme šli příklady. Dnes, když vyhrajete titul, tak ten tým vlastně nic nezíská. On vyplatí spoustu peněz hráčům na prémiích za titul, ti nejlepší hráči odejdou do ciziny, protože tam získají ještě víc peněz a najednou vám zbyde méně peněz, protože jste se vyplatili z titulu, musíte sehnat nové hráče, protože ti nejlepší odešli a najednou máte obhajovat titul. V tom druhém playoff, při té obhajobě, Kometa neměla ten stres toho, že se jim to rozplývá, ale měla tu vůli a tu schopnost předvést, my jsme to vyhráli, my víme, jak se to vyhrává, my jsme se to loni naučili a letos to uděláme ještě líp, nebo to uděláme minimálně stejně dobře, tak jako loni. Bylo to tím, že většinou ten tým ostal po kopě a taková ta nálada vítězná a obrovská motivace to zopakovat byla v týmě. A to nás stálo hrozně moc dopředu, že už víme, jak to udělat. Pojďme být první, co vyhraje 13. titul. Hokejové dynastie byly doménou spíše doby komunismu. Samozřejmě po revoluci se to změnilo. Ty týmy, které byly úspěšné víc let za sebou, většinou za sebou měly nějaký kapitál, takže Vsetín to dokázal hodněkrát za sebou Sparta, ale v posledních letech už je to opravdu naprosto výjimečná záležitost, když někdo obhájí titul. To be honest, second cup, I was like less happier than the first one. It was not the same emotion. I don't know how to explain it. Pane Zábranský, asi těžko budeme hodnotit ten poslední duel, protože jste v emocích. Kdo je v emocích? Ty? Já prej žádný nemám. Libor to prožívá po svém, on samozřejmě plný emocí, ale umí je uspořádat nějak v sobě, jako měřit tím jeho radost, asi to nejde. Když vás někdy omrzí vítězství, tak už to nemáte dělat. A tady je ta touha po tom vítězství pořád. Kometa se mě vybaví, vyprodaná hala, Hrachot. Tituly a rodina. Brno. Životní styl. Můj život.